Já bych rád jenom řekl, že vlastně tyto letopočty, které do sebe hustíme při výuce, nebo při výuce tedy na základních, nakonec i tedy na středních, možná bychom se k ním měli vracet i na vysokých školách, tak v člověku moc dlouho nezůstávají. Já se kloním spíše k tomu, abychom se zabývali událostmi a příběhy do minulých, které skutečně tedy stojí za zaznamenávání, ale zároveň samozřejmě nelze bez toho širšího kontextu, tedy oni se ty dvě věci velice doplňují.